Krásný dobrý den, vítejte u další epizody Smýtiotok rozhovory. Dneska si budeme povídat o datech v Direct Family. A se mnou je tu Honza Sekerka, jejich Chief Data Officer. Dobrý den, Honzo. Dobrý den, Katko, vás zdravím. Honzo, hnedka na úvod, možná pro posluchače vás trošku představit. Vy máte bohatou kariéru z různých oblastí. Vlastně poslední vaše působení bylo jako spoluzakladatel Motion Labu. Můžete možná posluchačům trošku tu vaši kariérní cestu od toho, kde jste začínal, až kam jste se dneska dostal popsat? Určitě moc rád. Vlastně celou tu moji kariéru provází dva světy, ten biznisový a ten IT svět, když jsem začínal a stavili jsme agenturu, která dělala webové stránky, když jsme stavili dispečerský systém pro největší taxislužbu v Brně, až když jsem pomáhal evangelizovat nové technologie a cloudové technologie ze strany Microsoftu, tak do poslední mé kariérní zastávky, což byla budování startupu Motion Lab, kterému jsem se věnoval poslední 4 roky, tak vlastně celou dobu to bylo přesně pomezí mezi biznesem, IT a tou linkou, která to provázela, byly právě ty data, které potřebujete pro to, abyste dokázala predikovat, kdy má taxík přijet k zákazníkovi v ten správný čas, kdy využíváte rozpoznávání obrazu v cloudových službách nebo využíváte strojové učení, tak to jsou ty témata, o kterých jsme se bavili, když jsem působil v Microsoftu, až přes Motion Lab, kdy jsme se věnovali videopersonalizaci. A personalizace vlastně jako taková je primárně postavená na správných datech, abyste na základě správných dat dokázala divákům těch videí dát ten perfektní zážitek, kdy mají opravdu pocit, že někdo natočil video v kvalitě televizní reklamy přesně pro toho daného člověka a měl z toho ten zážitek jako takový. Takže ty data mě provází vlastně celou mojí kariérou a vlastně to byl nějaký motiv, proč jsem hledal i nějakou další, řekněme, kariérní výzvu, kdy bych mohl v těch datech se podívat na ně trošku z jiného pohledu, mohl bych se podívat na to, jak s nimi můžeme pracovat, jak je můžeme lépe využívat a jak lépe vidět třeba některé souvislosti, které v datech nejsou na první pohled vidět. A tak teda jste stál před nějakým rozcestím, co dál? Motion Lab převzali vaši kolegové, vy jste přemýšlel o nové výzvě. Jak vás vůbec napadlo, jak jste se vůbec dostal do Directu? Ta cesta vlastně Motion Labu byla velmi náročná. Myslím si, že po těch 4 letech se postavila technologie, která na tom trhu neměla úplně nějakým způsobem nějakou konkurenci nebo byla, řekněme, velmi, velmi nově postavená na nových základech. A vlastně pro mě už to nebyla taková velká výzva a říkal jsem si, jaká by mohla být ta další etapa. Bylo tam několik variant, když jsem přemýšlel o tom, že postavíme úplně novou firmu, která bude víc postavená právě na těch datech, anebo naopak, že to bude třeba velká korporace, kde budu moct dělat věci, které jsem v tom startupu dělat úplně nemohl. A shodou okolností právě jsem narazil na Direct, který jsem právě znal spíše jako tu pojišťovnu a říkal jsem si, jo, asi nechci úplně jako jenom do pojišťovny, to asi nebude úplně ta výzva, kterou hledám, ale když jsem měl pak možnost se pobavit více s partnery a pochopil jsem celý ten obrázek, že Direct není jenom pojišťovna, ale teď je to velká část našich zákazníků, dneska pochází z Direct Auta, Direct se věnuje finanční aplikaci, která umožňuje právě řešit směnné kurzy a zaměstnanecké výdaje a podobně a možná tam přibude klidně něco dalšího do budoucna, takže vlastně se staví skupina, která na tom trhu nemá úplně obdoby. Taková výzva jsem si říkal, že by byla extrémně zajímavá, protože firma už je velká, dneska se bavíme o nějakých 800 zaměstnancích v celé skupině a už můžete dělat vlastně velké věci. Pojišťovna má 500 tisíc klientů, auto má tuším 100, 150 tisíc klientů a už to jsou věci, kdy najednou ty data mají extrémní význam. Jsou to věci, kdy můžete číst souvislosti, které nejsou na první dobrou vlastně úplně vidět, ale přitom si ta firma uchovává takový ten startupový nádech, kdy vlastně není to o nějaké velké hierarchické struktuře, kdy když máte dobrý nápad, tak trvá rok, než vůbec ho někde představíte, ale vlastně můžete opravdu na tom trhu něco dělat, můžete vlastně přinášet nové zážitky klientům a už je to velká masa klientů, nejsou to desítky, stovky, ale jsou to statisíce klientů, které nějakým způsobem můžete pozitivně ovlivňovat. Takže vám ta role byla vytvořena na míru po nějakém brainstormingu s partnery nebo byla už ta role vypsaná? Partneři měli nějakou představu, že v datech je nějaké nové zlato, které by chtělo nějakým způsobem uchopit. Ale ta role vlastně nebyla úplně přesně vydefinovaná od začátku. Spíš jsme se o tom bavili, jak to uchopit, protože já jsem velmi otevřeně říkal, já nejsem člověk nebo datař, který by poslední 20 let se věnoval jenom budování datových skladů nebo se věnoval jenom té datové oblasti. Ten můj přesah je právě od biznisu přes IT a
ty data současně, takže jsme se spíš bavili o tom, jak tu roli postavit, aby mě to nějakým způsobem bavilo a současně měl dostatečný přínos pro tu firmu jako takovou. Takže jsme ji společně tvořili, bavili jsme se o ní, jak by ta role mohla být postavená, co bych vlastně chtěl pokrývat a co je potřeba pokrývat a vlastně takhle jsme dospěli k nějakému závěru, že by to právě obou stranám dávalo smysl. Vy jste zhruba teďka, jestli se nepletu, půl roku na palubě Directu, tak nějak plus minus. Jaká je ta vaše hlavní mise, co teda ta vaše role vlastně má za úkol udělat a jaký je ten současný stav? Vlastně ta mise je Direct Family, neměl nikdy aspiraci nebo nemá aspiraci být nějakým holdingem nebo postavit holdingovou strukturu. Pořád jsou to samostatné firmy, které mají svoji agendu, ale hledáme ty pojítka, které právě ty firmy provazují. Ať už je to technologické provázání, propojování na základě know-how a právě je to propojení na základě dat. Protože na konci dne venku je ten zákazník, který je Honza Sekerka nebo Kateřina Marešová, která má nějaké potřeby, který chce si sjednat pojistku, možná následně potom vyměnit pneumatiky, možná si zajet na servis, koupit, prodat auto, nebo naopak se rozhodne potom člověk, jako třeba Honza Sekerka, že bude budovat firmu, tak to auto chce prodat a potřebuje si naopak pojistit firmu, potřebuje najednou koupit 5 aut do vozového parku firmy. A vlastně jsou to potřeby, které jsou spojeny na příč mobilitou a jsou to, často to bývají ale starosti. Často to bývají starosti s tím, že vám ztratí někdo zavazadla na letišti, tak potřebujete to nějakým způsobem řešit. Jsou to starosti s autem, protože jezdit na servis není ta největší zábava, je to spíš potřeba nebo starost, kterou musíte udělat. A vlastně ta mise Directu je pomáhat. Vlastně dělat ze starostí zážitky. Je to vlastně něco, co chceme přinést na tom trhu, co tady vlastně nebylo. A abych se vrátil k těm datům, tak ta mise je právě dívat se na toho zákazníka, na toho jednoho zákazníka, ne izolovaně, nedívat se na něj očima pojišťovny, očima Direct Auta, očima Fidů nebo další, ale dívat se na něj jako jednoho zákazníka, který má různé potřeby v tom životním cyklu a to vlastně dneska jsme úplně neuměli. Takže ta mise, kterou já bych chtěl posunout Directu, je postavit nějakou jednotnou datovou vrstvu, jednotnou customer data platform, kterou bychom dokázali obsluhovat právě ty potřeby a dívat se vlastně napříč skupinou na toho zákazníka jednotnou optikou a přinášet mu nějakým způsobem užitek nebo služby, které vlastně potřebuje v ten správný čas. To je poměrně ambiciozní mise, zvlášť vlastně pro firmu, která doteď ty data řešila víceméně individuálně a sporadicky a centrálně se na ně nikdo nedíval. Vy jste za toho půl roku si udělal určitě nějaký assessment a máte představu, kde teď jste a kam to chcete dát. Pojďme teďka říci, kde teď teda jste, na čem to je postavený teď. Určitě na pojišťovně vlastně ten stav je takový, že máme nějaký starý kórový systém, který intenzivně s kolegy dáváme dohromady tak, aby vznikl nějaký nový systém a je to nějaká cesta. To je vlastně ta hlavní ambice, kterou máme a s tím jsou spojené i ty data, kde jsou dneska uložené, žijeme spíš v tom on-premisovém světě, není to ten cloudový svět jako takový a vlastně tohle je ten stav, ze kterým dneska pracujeme a tak, aby vlastně pojišťovna jako taková mohla fungovat. Vedle toho máme Direct Auto, které je spíš o spojování několika ERP systémů, kdy vlastně potřebujeme rozklíčovat ty data, které dneska máme na jednotlivých dealerstvích a spojit je vlastně dohromady v rámci Direct Auta. A nad tím stavíme technologicky nějaký svět s CRM, kdy vlastně potřebujeme ty data z těch ERP systémů dostat právě do té zákaznické podoby nebo dívat se na zákazníka v rámci Direct Auta, protože řešíme prodej nových aut, prodej ojetých aut, servis aut, nabízíme operativní leasingy nebo lepší operativní leasingy, si troufám říct, než je na trhu běžné. A to je další svět. Vedle toho potom máme Fidů, což je aplikace pro expense management, ale současně stavíme i další nohu Fidů, která se zabývá víc směnnými kurzy a má aspiraci jít právě do světa. A to je vlastně další noha, kdy ty data zase máme v nějakém stavu a tam se spíš bavíme o tom cloudovém světě jako takovém. A tohle jsou nějaké, to je ten assessment, který jsem si udělal, jak jste říkala, za toho půl roku, ale vlastně jsme dospěli k tomu, že bychom se chtěli posouvat s těmi daty spíš do toho cloudového světa. Díváme se po technologiích Microsoftu, díváme se po cloudovém světě Azure, kde bychom chtěli chytře využívat ty služby, které ten cloudový svět nabízí, protože když chceme ty věci spojovat, tak potřebujeme to jednotné místo, kde bychom všechno dali dohromady a dokázali nad tím ty analýzy dělat.
Nebudeme asi úplně tou skupinou, která by se vrhla po hlavě čistě do cloudu. Bude to nějaká hybridní strategie, kde si chceme něco udržet právě na úrovni jednotlivých firem, ale právě pro tu analytickou, reportingovou, prediktivní vrstvu, co se týče dat, tam se chceme dívat spíš do toho cloudu a chceme využívat ty služby, které tam dneska jsou. Protože i s ohledem na ten svět AI a velkých jazykových modelů a podobně, to jsou věci, které nejdou, ne že nejdou, ale je daleko těžší je udělat třeba v tom on-premovém světě, když to v tom cloudovém světě ty služby už jsou, vznikají a můžete ty služby využívat dnes. Ano, má to nějakou cenovku, kterou je potřeba prostě vždycky zvážit, ale ta rychlost je extrémní a tu chcem právě využít právě, nebo to si od toho slibujeme. Co vás čeká za projekty vlastně v letošním roce? Určitě to budete kouskovat, protože nejde jakoby všechno nasadit za ráz. Tak co jsou ty první kroky, které vlastně na cestě k těm centrálním datům plánujete? Vlastně ten hlavní projekt, který máme na úrovni skupiny, je postavení kompletní Customer Data Platform. To znamená postavení CDPčka, které by bylo napříč celou skupinou, což je obrovská výzva, protože většinou ty zkušenosti jsou postavme CDPčko v bance, postavme CDPčko v pojišťovně, postavme CDPčko v jakékoliv jiné firmě, která už má nějakou velikost. A my jsme se vlastně rozhodli, že bychom se chtěli na to dívat opravdu skupinově. Takže to CDPčko je jedna nějaká vrstva a teď se bavíme, jestli je to, jaké jsou tam přesahy právě do marketingu, jaké jsou tam přesahy do té analytické vrstvy, jaké jsou tam přesahy do té architektury jako takové. K tomu, abychom to CDPčko, a řeknu to velmi otevřeně, dokázali krmit, tak potřebujeme mít i ten datový podvozek. A to si právě slibujeme spíš od toho ežrovského světa, že bychom dokázali právě na ty data se dívat trošku z toho pohledu, kdy je tam odlijeme ve velkém a pak si je tam nějakým způsobem rozstřídíme a vlastně, když ty data budeme mít v nějaké kvalitě, tak je můžeme potom, tím můžeme potom krmit další nějakou vrstvu, která nám potom umožňuje mít velmi dobrý pohled na toho zákazníka jako takového. Takže CDP je ten jeden hlavní projekt, kolem kterého to stavíme, ale současně se chceme posouvat i třeba na té analytické vrstvě, slučujeme vlastně reportingové nástroje, jdeme zase do světa Power BI, kde chceme vlastně sjednotit to na úrovni skupiny, protože už ve skupině z velké části používáme tyto nástroje, tak abychom prostě měli jednotný stack, který nám dává nějakým způsobem smysl. Ale současně se zase pořád díváme na nástroje, které možná jsou třeba efektivnější, lepší, rádi si je vyzkoušíme. Není to nějaké dogma, že bychom se museli vydat jedním směrem a v tomto je direkt velmi dynamický, kdy vlastně, když dojde někdo s nápadem nebo s nějakou technologií, která dává smysl, tak se na něj velmi rádi podíváme a nejsme úplně ten typ firmy, kde by říkala, toto máme vytyčeno na 3 roky dopředu a nemůžeme používat nic dalšího, tak to rozhodně není. Super, vy jste zmínil ty 3 roky. Když bychom se podívali na nějaké vaše časové plány, jaký je ten harmonogram, co máte tak jakoby namyšlený, kdybyste chtěli v té fázi konečné, když to je asi nekonečný proces, ale kdybyste vlastně chtěli implementovat? Přesně jak říkáte, to není ohraničeno časem, že bychom chtěli za rok mít hotovo a jdeme se zase vrhnout na jinou oblast. Toto je ten podvozek, který chceme dlouhodobě budovat a udržovat. To, co máme, nevidím úplně na 3 roky, ale vidím asi na ten rok, který máme, nebo cíle, které máme vytočené pro 2024. A to je opravdu signifikantně se posunout z daty do cloudu. To znamená udělat tu vrstvu, kterou bychom chtěli ideálně, na které bychom ideálně potom chtěli stavět. A chceme se posunout v tom smýšlení v rámci toho CDP na úrovni skupiny. To je ten cíl, který máme, který jsme si vytočili na příštích 12 měsíců, ale současně vedle toho chceme právě upskillovat ty týmy. Chceme ty týmy, které se zabývají daty, tak aby se posunuli, protože je to nový svět, řekněme, je to nové uvažování. Chceme posílit právě kapacity na úrovni právě datových týmů, právě o tyto kompetence, které jsou velmi nové, velmi dynamické a rádi bychom trošku toho know-how přinesli i zvenčí, protože tyhle témata se můžeme učit sami, můžeme se v nich zdokonalovat a budeme se v nich zdokonalovat, ale přece jenom, jako když přijde člověk, který má těch zkušeností z toho cloudového světa a byl to jeho denní chleba posledních 10 let, tak je to určitě obrovský přínos pro tu firmu jako takovou. Jsou technologie, které vám vlastně mají pomoct se v tom projektu posunout dál, ale technologie bez lidí by taky úplně nešly. Určitě těch týmů je vlastně několik. My máme rozprostřené, nesnažíme se úplně stavět extrémně hierarchickou strukturu, ale kdybych měl ty týmy popsat, tak jeden tým je víc zaměřený právě na pokročilou analytiku. Máme ho nazvaný jako Advanced Analytics tým, který se právě zaměřuje na to, aby v těch datech dokázal najít
nové paterny, nové výzvy, dělat pokročilejší analýzy jako takové. Tak to je jeden tým, který vlastně zastřešuje. Druhý tým je víc data engineeringový, to znamená víc napojuje ty data, které dneska máme, pomáhá roztláčet právě ty reportingové vrstvy a čistit ty data jako takové. Třetí tým, se kterým velmi úzce spolupracuje, právě ten, který tvoří právě ten datový podvozek jako takový. Takže jsou to nějaké tři týmy, a které pokrývám dneska, ale s tím, že my chceme vybudovat právě spíš nějaké kompetenční centrum, kde bychom měli ty experty na data napříč skupinou a pomáhali potom se evangelizovat, protože evangelizoval jsem Microsoftu, tak evangelizovat právě ty data i v těch jednotlivých biznisových týmech, které máme napříč, tak, aby si dokázali hromadu věcí obsloužit sami, aby ten skill jsme zvedali jako takový. Takže není cílem dát všechny datové lidi na jednu hromadu a do jedné organizace, ale spíš mít velmi agilní, dobrý tým, řekněme kompetenční centrum, kde jsou ti experti, kteří pomáhají potom těm jednotlivým biznisovým unitám na těch úkolech, které jsou potřeba, ať už je to roztlačit něco, postavit něco, nebo naopak udělat nějakou pokročilou analýzu, anebo se potom dostáváme do nějaké oblasti data science, kterou nechceme mít všude po firmě, ale jsou to ty věci, ty modely, které chceme postavit a mít ty experty právě v tomhle týmu toho kompetenčního centra. Ale na druhou stranu říkám, třeba tohle je oblast, která je nová, kterou budeme naopak hledat, ve které se budeme snažit posouvat, protože v tom vidíme příležitost, ale není to tak, že bychom tady měli tým 10 data scientistů, to určitě ne. Když bych vám teda teď se na tenhle projekt chtěl někdo přidat, protože ho to zaujalo, jaký typ kompetencí, rolí lidí by teďka jste uvítal na palubě? Když se vrátím k tomu v té oblasti data science, tak určitě budeme hledat někoho, kdo se nebude bát si to postavit po svém. Že nebude čekat, že už dneska máme to prostředí postavené, ale má dostatek zkušeností na to, že si dokáže říct, já bych to možná udělal jinak, já bych možná šel svou cestou a bude komfortní s tím, že kolem sebe nemá tým 10 lidí, kteří už dneska v té oblasti jsou. Takže budeme hledat trošku toho buildra v té data science oblasti, toho zkušeného buildra. Velmi podobná situace u nějakého cloud data architekta, když to takto nazvu. Opravdu zase někoho zkušeného, kdo nám dokáže říct, jak celou tu architekturu dobře postavit a abychom si ty ústa nenabili v každé druhé zatáčce, ale abychom si ty ústa nabili v každé páté zatáčce, tak to je nějaké očekávání, které tam máme. Tak tohle jsou třeba kompetence, které budeme hledat v brzké době. Stejně tak budeme chtít posilovat i tu oblast BI jako takovou, protože jsou to nové technologie a zase si rádi necháme donést nějaký nový skill do firmy a budeme se navzájem učit a posouvat se jako firma v rámci komunity, v rámci datové komunity. Tak to jsou třeba tři role, které mě teď napadají, které budeme hledat. Není to určitě oblast, kterou potřebujeme najít za týden. Rádi najdeme někoho, koho to bude opravdu tak bavit a najde nějakou větší vnitřní motivaci, kam chce firmu a skupinu posouvat, protože není to jenom o tom dělat tu určitou agendu, ale spíš chápat na těchto pozicích celý ten big picture toho celého Direct Family a jakou cestou vlastně chceme jít. Vy jste tady spoustu těch vlastně motivátorů, lákadel, který ten projekt sebou přináší, který vlastně i motivoval vás se do Directu přidat, zmínil, ale kdybychom to měli krátce shrnout, třeba nějaký hlavní základní tři body, které vás jako napadnou jako takový ty selling points, proč se přidat a dělat data v Directu? To, co mě vlastně dostalo do Directu, kromě jiných a dalších nabídek, byla ta unikátnost. To, co děláme v Directu, nikdo jiný nedělá. Nikdo v takhle velkém nechce propojovat několik světů dohromady a mít pořád před očima toho zákazníka a dodávat tu unikátní hodnotu zákazníkovi jako takovému. My se primárně díváme na to, jak můžeme tomu zákazníkovi pomoct, jak mu můžeme usnadnit život a odbourat starosti. A vlastně hledáme lidi i takového typu do týmu, kteří vlastně toto uvidí ten vyšší cíl, který tam je. A naopak skupina jako taková jim umožní právě tyhle věci dělat. Toto si troufám říct, že je unikátní pro Direct jako takový. A to je jedna z těch největších motivací, ta výzva, protože zkrátka není to, co se naučí v jiných firmách nebo to, co můžou dělat v jiné firmě. Kdybych měl zmínit nějaký druhý bod, tak je to velká volnost a flexibilita.
Není to direkt, není rozhodně, je to už velká firma, má určitě hromadu procesů, které tam jsou, ale není to přebujelá korporace, kdy člověk nemůže přijít s novým nápadem nebo cítit to, že by byl nějak velmi svázaný. Dá se dělat opravdu cokoliv, a když ten nápad je dobrý a dokážeme si ho kriticky zvalidovat, že bychom ho chtěli posouvat, tak zkrátka do něho jdeme a můžeme klidně do něho jít prostě příští týden. Nečekáme půl roku na to, než se něco stane, než se něco schválí. A třetí. To, co mě vlastně hrozně fascinovalo potom po pár měsících, když jsem byl v Directu, tak Direct je plný srdcařů. Lidí, kteří to fakt baví, kteří nechodí do práce, protože chodí jenom do práce, ale protože chápou, že chtějí na tom trhu něco změnit, jsou do toho nadšení, umí si říkat velmi otevřenou zpětnou vazbu. A to jsou věci, které si myslím, že nejsou úplně běžné na tom trhu. A je to věc, zkrátka v té firmě se dobře funguje a dobře dýchá a dobře žije. To byla první obava, kterou jsem měl, když jsem přecházel z vlastní firmy vlastně do firmy, která už byla rozběhnutá, jestli to nebude úplně jiné, a můžu říct, funguje to velmi dobře. A asi bych tady po půl roce už nebyl, kdybych na tyhle věci narážel. Možná trošku podpásově, ale vy jste vlastně říkal, že ten projekt, který teďka máte před váma, je velmi unikátní a že vlastně v takovéhle škále se nikdo na tom českém trhu, nebo nevíte o nikom, kdo by se takhle ty data snažil propojovat. Nebojíte se, že se to nepovede? Rád bych řekl, že se bojím, ale já se těch věcí obecně moc nebojím. Já si myslím, že když je tady podpora napříč tou skupinou, že ten projekt chceme dělat a třeba ten projekt Custom Data Platform řešíme až na úrovni představenstva a opravdu představenstvo má soulad na tom, že tady se chceme hýbat a signifikantně, tak věřím, že to dotáhneme. Skvělé je to, že nejsme úplně tlačení tím, že bychom potřebovali napočítat trojku na korunu, jestli nám se to vyplatí nebo nevyplatí. Takhle opravdu nepřemýšlíme. Ten úspěch je ten, když zákazník na konci dne ucítí ten zážitek toho, že najednou je tady skupina, která mu dokáže vyřešit ty starosti, které má. A tohle se daleko lépe potom modeluje a plánuje, než kdybychom byli tlačení tím, že to musí vydělat o 10 korun nebo o 10 tisíc korun nebo o 10 milionů víc na konci roku. Takže to, z tohoto nemám úplně strach, ale samozřejmě je to obrovská výzva, kterou tady nikdo úplně předtím nebudoval. A určitě bych nechtěl odcházet nikdy v budoucnu z Directu s tím, že se ten projekt nepodařilo dotáhnout. Já věřím tomu, že se podaří dotáhnout, jenom si musíme říct, jak moc velký zásah na tom trhu to bude mít a co to té firmě přinese. Perfektně, děkuji moc. Já bych to asi takhle hezky ukončila. Díky, Honzo, že jste se podělil o to, co vás čeká, o to, co vás na té práci motivuje. A těším se, co si můžeme třeba za půl roku potom zhodnotit a udělat si nějaký best practices pro firmy, které ty data fakt chtějí dělat na takovéhle úrovni jako vy. Skvěle, moc díky za ten rozhovor, bylo to moc fajn.